Strana 31, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. 4 hodiny, 35 minut plus 45 minut. Jak to mám udělat? Tak já, tak jsou tady jenom hodiny, tak to jsou rovná se 4 hodiny. 35 minut plus 45 minut, 35, 70, je, rovná se 80 minut, ale pozor. Pozor, pozor, pozor. Jsme v 60 soustavě. Jedna hodina rovná se 60 minut. Takže 80, to je jedna hodina, takže tady nebudou čtyři, ale bude tady ještě hodinu víc a ještě mi zůstane 20 minut. Takže pozor na to. Tak jdeme na další. Dvě hodiny, 59 minut plus jedna hodina, 35 minut. Tak já dám nejdříve dohromady hodiny, celé, to jsou 3 hodiny, ale pozor, tady je 59 minut a tady 35 minut. Když to dám dohromady, tak to nemusím ani sčítat, protože tady odsud, když si vezmu jednu minutu, tak už mám zase o jednu hodinu víc takže už to budou 4 hodiny a tady, když jsem odtud vzal tu jednu minutu, tak tady mi zůstane 34 minut. Tak, to máme další. A jdeme 4 hodiny 32 minut minus, minus 48 minut. Tak jak tohle to mám počítat? Ačkat, já si to musím trošku představit. Tak tohle je ten čas. Teď je 4 hodiny 32 minut a já musím ubírat. Jenže, tak já se nejdřív dostanu na, na 4 hodiny, na 4 celé hodiny. Takže tady je 32 minut, tak já z těch 48 uberu těch 32 minut, takže to mám e, nějakých 16 ale to nebudu. Takže jsme na čtyřech hodinách, ale pozor, já se dostanu ještě dál, takže to nebudou čtyři hodiny, protože já půjdu ještě, ještě, ještě sem dál, takže to už budou tři hodiny a nějaká minuta. Jenže ne 16, já musím těch 16 ještě ubrat, ale ne od 100, ale od 60, takže to je 50, 44 minut. Tak na to jsem teda zvědav, jestli tohle budu mít dobře, ale počkám, až vy vypočítáte B, a potom se na to podíváme společně. Tak, vy jste se podívali na B, přerušili jste si video, dopočítali jste to, zjistili jste, že tady se nejedná o hodiny a minuty, ale o minuty a sekundy. Takže zase jedna minuta, rovná se 60 sekund. A tady 4 hodiny, a tohle jste dali dohromady, a zjistili jste, že to je 91, čili 91 to je 60 a 31, takže to bude 5 hodin 31 minut. Tady jste sčítali. Minuty 21, jenže, jenže 12 plus 50 je taky jedna minuta, takže 22, ale ještě 2 sekundy k tomu. A tady jste zase odčítali. Takže 25 bez 15 je 10, takže 7 hodin a ještě v těch 7 hodinách minus 10, 60 minus 10 rovná se 50. Tak. Já tady, abychom se v tom pěkně vyznali, tohle to smažu. No a podíváme se na řešení. Máme dobře, máme dobře, máme dobře, máme dobře. Jo. Takže, přátelé, pozor na to sčítání ještě. Té šedesátkové soustavy, jakž takž, Ale u toho očítání si musíte dát pozor a je lepší si to nějakým způsobem třeba znázornit takhle na té, čís na té časové ose, aby jsme to lépe pochopili. Ono se ten čas ve velice špatně očítá.